Vím, jak sebe zabít. Přeje tohle, jak tu krysu. Tamhle jsou rácici vzadu. Ne, nenabíjej. Ale vlastně jo, já už jsem ve vodě. Jo, tady bude pěkná fotka, počkej. Ne mě nestřílej, natoč jak střílíš mamku. Zavrží! Střílej! Jo, to musíš do toho zásobníku nabrat vodu a... tak si vem to druhou. Kalibr! Tak pát, ty kurva! Ještě to máme kousek, ty. Nestřílej po mně! Uprostřed rybníku, ty pičo! Střílej! Naber tam, nemáme vodu. To je prázdnej zásobník. Tak, plovem.